A teď my ještě jim tam zabíráme místo, my co nic neumíme. Že? No ale je to tak, oni to tak berou, prostě my to nemáme. Ne, že? Ne, tak počkej, oni k vám musí zhlížet. Sledujete Petra Show. Tento pořád vám přináší Petra Klinik. Mám si tykat? Budem, já jsem pro. Tak jo, a nebo si můžeme ještě onikat? To můžeme, ale lepší je tykání. A umíš onikání? Já umím. Ukaž. Oni jsou krásná. Oni jsou ukecaný. Jo, tak mě to jde taky, viď? No jde ti to krásně. Tak já jsem Petr, čau. Tak já jsem Péťa, ahoj. To je krásný, Petr a Péťa. To je jímavý, viď, takový. To je jímavý. Jsme se zrovna sešli. Takže vážení přátelé, Petra Show, mým dnešním hostem, jak jste si všimli, je onikající rocker Petr Kolář. Ahoj, Péťo. Ahoj, Péťo. Ahoj. Tak můžu ti říkat Péťo? Říkej mi Péťo. A říká ti někdo doma Péťo? Ne. Jak ti říkají? Od 3 let už mi říkají jenom Petře. Jenom Petře? Já jsem to zlobivý dítě. Fakt? No, to jakože na tebe byli naštvaný, anebo chtěli ukázat, jakože seš chlap? To ne, já nevím, no, si to tak nějak přišlo samo prostě. Ani Petříček? Petříček, jo, to mi říkal Andulka. Moje říkala, protože můj táta učila, my jsme měli Andulku. Ano. Tak ji naučil říkat první slovo jako, Petříku. Jako pták? Jako pták, no. Jo, jsem myslela Andulku, nějakou frajerku. Já jsem právě přemýšlela, jestli to byla chůva nebo ne, něco. Ne, chůva. Ne. To nebyla chůva. Ale trávil jsem tam hodně času s Andulkou, no. A takhle někdo jí to musel naučit, protože naučit no, Andulku říkat. No, tady to naučil vždycky po nocích tajně. Petříčku. Petříčku. Petříku. Petříku. No, tak od té doby taky. Andulka, jak odešla, mi to někdo řekl, jenom ty teď. Teďko já. Je, tak to je hezký. Máš radost? Mám. Tak to mám radost. A já mám radost, že ty máš radost, to je dobrý. Co se skrývá pod jménem Petr Kolář všechno, kromě toho, že krásně zpívá? Tak je to hodně, ten život přines různý věci a bylo to hezký a taky to bylo někdy nepěkný, to tak je, to se v životě stává. Ale já jsem tak nějak jako už od 10 let jako cítil vnitřně, že chci dělat hudbu, i když jsem dělal do té doby něco jiného, hodně jsem sportoval. Dělal jsem třeba 3 sporty najednou. Tak zeptej se mě na nějaký sport, já ti řeknu, jestli jsem ho dělal nebo ne. Lyže. Lyže? Fotbal. No jasně. Hokej. Jasně. Skoky přes tyč. Přes tyč, skoky ne. Myslíš no, otyči. Otyči. Otyči, jo. Skok do výšky. S mojí výškou skok do výšky. No právě to mě napadlo teď. Ne, tak to ne. Volejbal. Ano, to jsem taky dal. Taky si hrál. No, takže já jsem fakt jako dělal hodně sportu. Ale jak já jsem někdy v 11 letech začal do všeho takové jako bouchat. Ne, do klávesnice. Tak. Ne. Já jsem chodil na piano, protože moje sestra chodila taky na piano. Mm-hmm. Takže tak to byla povinnost, rodina. Protože bylo v pokoji pianino, tak nebudem kupovat jiný nástroj, tak šup tam. Takže jsem chodil, ale podívej se, mám krátký, jaký silnější prsty, víš. Nemám tak, podívej se. Ty faninky prostě uvidí. Jo, čáry tam mám. A ty jsou dobrý tyhle prsty? Jo, mozoly mám, no. Podívej se. Ty pracuješ nebo? No, ty pracuješ. Neodskakuj od tématu. Dobře. No, hele, tak jsem jako hrál a ta učitelka nějak tak po roce a půl říkala, hele, tohle to asi nebude nástroj úplně pro tebe. Jako to piano? No, tohle nepůjde, jako, protože tak, mě to taky nebavilo, protože se dělali jako dneska, když prostě mi děti chodí na piano nebo na ty klávesy, tak už si hrajou jako písničky, je to taky zábavnější, ta forma je zábavnější. A my jsme cvičili ty stupnice, že jo, prostě a hodiny drillů, že jo, je to dřív. Takže to mě moc jako nebavilo. Tak jsem jako intuitivně začal do všeho bouchat, nevím, to přišlo nějak ze zhora. No a pořídil jsem si bubínek, dostal jsem k Vánocům. Mm-hmm. Takový malý bubínek a to neměli dělat, protože to byl masakr. Já jsem fakt do toho mátil opravdu v každou volnou chvíli a asi to bylo hodně nepříjemný, protože máma z toho byla dost nepříčetná, no. Protože ono to fakt jako bylo taky hlasitý, no. No ale dobře, tak to jsou úplně jiný noty, než když jsi hrál na piano, že jo? No jasně. Co říká, to jsou jako noty na buben. Prosím tě, vysvětli mi jako lajkovi, který v životě noty neviděl jenom při hodinách hudební výchovy ve škole. Jaký je rozdíl teda mezi notama na piano a pak noty na buben? No tak ty noty na buben jsou rytmický, že jo, nejsou harmonický, nejsou melodický, takže ta notová osnova, která obsahuje tady, že jo, 5 linek, 4 mezery a ratata, tak se prostě píšou harmonický věci. A prostě na piano to je harmonický nástroj, buben je rytmický nástroj, takže se píšou prostě do jedné linky a do každé linky se píše jeden buben, buď velký buben nebo malý buben. A no, jsou to rytmické věci, takže... Podle mě totiž hrozně záleží na přítlaku toho bubeníka na tu paličku, ne? Myslíš dynamika? Tomu se říká dynamika. No. To taky záleží, no, ale to je lepší. To nemusí žádná buben.
Fakt? No jasně. To je třeba i na kytaru. I na přítlaku, to je prostě. Tak... I na kytaru. No dobře, no. No, takže, no tak to tak jsem, začal... začal jsem bubnovat a tak jsem se přihlásil do Lidušky a to mě jako fakt bavilo hodně. Hmm. A byl jsem jako poctivý žák, protože to mě bavilo a vychodil jsem tu Lidušku na buben a založil jsem asi ve 13 prostě tady s kamarádem, sousedem prostě takovou skupinu, která se jmenovala tenkrát progresivně velmi Laser. To bylo takový aktuální téma. Jsi prostě. Zrovna právě na klinice estetické a laserové medicíny. No jasně, ty jsi ale ani netušil, ale tenkrát, že jsi měl už tenkrát laser. Tenkrát, když jsi řekla laser, tak to bylo něco mezi nebem a zemí. Jako to bylo vesmír, rozumíš? A kde jste ten název vzali? Laser. Co? A kde jste nám vzali ten název? No někde jsme ho slyšeli. No, prostě já jsem bydlel u rakouských hranic, takže jsme chytali rakouskou televizi, uh-huh. Takže tam někdo prostě mluvil o laseru, tak jsme si mysleli, že to je taky jako americký a zajímavý, tak jsme si dali tenhle ten takový název, no. Takže to byla jako první skupina, tam já už jsem hrál na bicí, ale nikdo tam nespíval. Takže já jsem zpíval za bicíma, protože nikdo zpívat nechtěl a nepřikládal jsem tomu nějakou jako váhu, že bych se tomu chtěl věnovat. Furt jako ta priorita pro mě byly ty bicí nástroje, protože to mě bavilo. No a tak jsem jako zpíval a pak to došlo tak daleko, že kluci řekli, ale tady prostě nemůžeme přednát zpěváka, tak zpívej a seženem bubeníka. No. Já to jako v tu první chvíli jsem to bral jako takovou fakt jako rejhu na srdci, no, protože... Já jsem se cítil opustit ty bubny. Já jsem se cítil prostě bejt bubeník a tenkrát, že v těch 80 tady byl zpívající bubeník Vítě Vávra. To nám moc nesedělo, tenhle žánr, ale spíš mě teda bavil Phil Collins. Který dělal z Genesis úplně jinou muziku, ale přesto, když děláš dvě věci najednou, je to takový, jako, vy ženský to jako možná umíte. My to umíme, ale, no. Ale my chlapi to moc neumíme, nebo jsou výjimky, ale já nejsem. No a pověs mi ještě, když tě přeruším, kdo v tobě objevil teda ten nádherný tvůj hlas, tu barvu toho hlasu už tenkrát v těch, já nevím, 14-15 letech? To asi nikdo neobjevil, to jsem nějak objevil právě, jak jsem říkal, z nutnosti sám, protože mi to tak nějak přirozeně šlo. Já mám sestru o 5 let starší, která vlastně už tenkrát, když mě bylo těch 13, tak jí bylo 18, jo, takže ona zpívala s folkovou kapelou Nezmaři, která funguje do dneška. No a v těch 80 byly velmi úspěšní a vlastně vyhráli několik těch port a takhle. A já jsem to tak nějak jako vnímal a když jsem byl malý a měla mě na hlídání, když naše byly práci, tak jsem prostě třeba šel s nima na zkoušku. Tak jsem tam seděl a tak mě to jako bavilo a byl jsem hodnej, co jsem vůbec zezlobil. Oni hráli a zpívali a já jsem na to koukal a byly 3 hodiny, jsem tam seděl 4 hodiny a vůbec jsem nezlobil. Mě to úplně fascinovalo, jak krásně prostě hrajou a zpívají. Oni tenkrát dělali takový zborový, takový štrhlasy. A to fakt jako bylo hezký a úplně jsem byl fascinovaný. Jsem v tu chvíli byl nejhodnější kluk. A jak je možný, že teda tvoje ségra zpívala, ty jsi zpíval a rodiče nespívali? Oni se to... Moje maminka dělala ředitelku pošty. A táta vystudoval mysliveckou školu. Já jsem potom taky šel na tu lesárnu, ale ve finále prostě taky, že tenkrát potřeboval uživit rodinu a měl malé děti a byly ty 60. Tak a myslivci ale hráli na ty trouby. No ale on chtěl prostě, on byl takový do přírody a tam máma s tím nechtěla jít na tu samotu, na tu hájovnu, že? Tak v Českých Budějovicích tenkrát prostě nějak přidělovali asi byty prostě. tak šel na dráhu a dělal mašifíru a to si pamatuju z dětství, že ještě jsem jezdil na těch párovkách a že mě brával sebou, to bylo hezký. No ale máma, že jo, na gimplu prostě hrála na piano a zpívala tak amatérsky, protože jsem našel potom nějaký nahrávky. No a zpívala čistě, ani to vlastně jako netušila, tak to tak jako intuitivně. A když jsem šel historicky, jakože jestli její máma nebo děda, protože jestli se někdo věnoval nějakému jako uměleckému směru, tak ne. Tak ne. A když tě slyšela poprvé zpívat? No, tak to taky, já jsem jí to všechno jako pouštěl, ale to spíš byla taková sranda, že byla ráda, že něco dělám, že se jako nikde nepotloukám, ale ono to tenkrát taky nešlo, protože když táta řekl, že budu v 7 nebo ve 8 doma nebo v 6, tak jsem byl v 6 a když jsem přišel v 6-3, tak jsem dostal takovou bombu, že jsem padl za sebe. Fakt? Ty jsi byl takhle úplně... No jasně, měl jsem drill. A drill jsi měl? Drill, no. A byl jsi na vlně? Ne, to jsem nebyl.
To jsem nebyl, já jsem takový ten... Že to už byl připravený docela. Jsem byl velmi, já měl vlastně vojnu. Ty jsi měl vojnu celý život. Jo, já jsem s tímhle neměl problém s nějakou povinností a s disciplínou, to určitě ne. Jako, takže já jsem byl vykovaný dobře a to si pamatuju, že tátu taky jako hodně štvalo, že jsem nešel na vojnu, ale... Ale já jsem tenkrát prostě měl kapelu a hráli jsme a jezdili jsme po těch vesnicích a hráli jsme zábavy a to byl prostě takový... A to byl ještě ten laser? Nebo to už byl ne, to už byla, Ne, to Arakaj, to až dál. Tohle jsou furt 80. leta. Takže to byly jako hezký časy a dost jsme si jako užívali, takže to bylo příjemné, takže jsem to nechtěl rušit na dva roky. Dva roky je strašně dlouhá doba. No, proti, nebo tenkrát jsme měli pocit, že ti ujede celý život. Uteče celý život, přesně. To nešlo, takže jsme to nechtěli, takže jsem dělal všechno možné, když jsem relativně v uvozovkách jako zdravý, abych tam nešel, takže jsme vymýšleli takový pokoutní věci. Jo. Takže já jsem dostal modrou knížku na hastma. No. Takže příjemné hlasem. Kouření. A máš astma? Já nevím. To zmizelo už. Já doufám, že ne. Ze zdravotnického hlediska mohu říct, že astma klidně může vymizet, že jo, někdy. No tak a u mě to nějak vymizelo. Ano, přesně. Ty jsi to vyspíval, ty jsi to vlastně vyléčil tím krásným hlasem, tím zpěvem. No. A vlastně takže takhle si jezdil po těch zábavách. A co jsi dělal jako práci? Já jsem to, prostě pro mě muzika, já jsem jako dělal tu lesárnu, tak jsem... To jsi jako, vystudoval jako no, školu. No a já jsem prostě nechtěl, takže nechtěl počkej, pracovat jako nám. Takže ty umíš se střelnou zbraní? No jasně. Jo. Ale nepoužil jsem to. A na co máš zbrojní průkaz? Já už ho nemám, to už dávno propadlo. Tak co bys použil na Jelena? Brokovnici, kolovnici? Já zase takový nimrod nejsem. Jako víš co, ne. Já jsem na ty hony nechodil, ale jako měli jsme to, že to byla to povinnost. Ale já jsem to v podstatě nikdy nedělal, já jsem to, se tomu nikdy nevěnoval, protože, jak říkám vždycky, prostě ta muzika pro mě byla číslo jedna a... Takže jsem se tak jako potloukal, různě jsem to prostě plácal, aby jsem jako něco viděl. Mm-hmm. No a ale... takže si takhle jezdil a jezdil si víc jako bubeník nebo už potom víc jako zpěvák? Ne, to už jsem byl za tím mikrofonem a už jsem zpíval, takže to už ty holky pomyšlej. No. A když to jsem zjistil, to strašně fungovalo. Počkej, tak to musíš vysvětlit teďko pro naše faninky, teda pro to tvoje faninky. Ne, tak jestli jdou víc, jako mohli jestli jsou to moje spolužačky, tak oni to vědí. No to jo, ale jestli můžeme udělat anketu, jestli víc letějí na bubeníka, anebo na zpěváka. No, to nevím, to klidně udělej anketu, to by mě taky zajímalo. No. Nás by, přátelé a naši milí diváci Petra Show zajímalo, jestli byste víc letěli na bubeníka nebo na zpěváka, klidně nám to pište dolů do komentů, protože to je pro nás důležitý, Petra to zajímá, on se to potom přečte. Jo? Já třeba znám spolužačky, který letí i na basáky a na kytaristy. Jako. To taky, no, tak víš co, protože... To je strašně kytaru... velká anketa tohle. A proč myslíš, že to tak je? Nevím, no. Každá holka má svý oblíbence, to tak je. Tak proč? Tak prostě třeba, tak já to jako ženská, tak prostě vidíš, jak on tam cvičí s tou kytarou, no, že? Jasný, tak každá si představí, že to má v ruce místo kytary jí. Přesně. Když to u bubeníka, promiň, když si představíš, že jsem buben, tak to jako fakt je hrozná představa. Ne, jsou různý chutě. No ale když zpíváš, tak no to máš zase pravdu. Víš co? A konec konců bychom mohli udělat takový psychologický kruzku. No to fakt udělej, to mě zajímá. Prosím vás, opravdu to tam napište. Já to zajdu přečíst. No a zpěvák? Co zpěvák? No, přemýšlím právě, víš? Jako zpěvák, jako čím no, jako zaujíme. Ty máš krásný ty oplodňováky, viď? To jsou prostě, nebo můžu to tak říct? No ty to musíš takhle říct, já nevím, co tady můžeš říct. To je prostě, tak jako když na tebe, když tě posloucháme, že jo, třeba v rádiu a jedeme, že jo, tak to je prostě krásný, nebo když si to někdo pustí před spaním, nebo při nějakých příležitostech třeba zajímavých. Tak. Ale když tě vidí na pódiu, že jo, s tím mikrofonem. Jasně, tak si představí tuhle zajímavou příležitost. To je dobrý. To je dobrý. Já se taky někdy... nějak zabíhat, protože ne, to já nebudu... se taky někdy jako představím. Co? Já ti, no to zajímavou příležitost. Jo? No, a co je pro tebe zajímavá příležitost? No to, co pro tebe teďka. My jsme se pochopili, no, jako. Jo. Ne, no tak ono to prostě, ta atmosféra, člověk když zpívá, že jo, a jak říkáš teda, jako zaplať pán Bůh, má třeba příjemný hlas a nějak tě to nerozčiluje, nějak tě to neruší, ta alikvota prostě, ta frekvence toho hlasu, to je prostě něco mezi meditací a takový, no, jako, je to, když někde seš, že jo, není to zrovna Petra Klinik a je to jiný salon a pustí tě tam prostě, metal a masírujou tě, no tak se taky nějak neuvolní zásadně. Jako. Ale prostě pustí jako pod Prahu meditační hudbu a ty se tak jako příjemně prostě si to užíváš, že jo, možná i usneš, já někdy usnu. Jako. Jo. Víš, tak to je prostě možná spojený s tím a to, pak je tam to DPH, ta přidaná hodnota. Ano. To je text, jo.
ten text, jo, který si prostě každý nějak vybaví, nějak vyloží. Nějak si ho jinak přeloží. Přesně tak, k obrazu svému. Ano, pojďme vzít třeba tvojí, to tak je, asi, no, prostě. Můžu říct, nejznámější to skladbu třeba, nebo to není nejznámější ještě, že tě lásko mám? Tak asi je to nejznámější píseň, která mě jako odstartovala do vesmíru. Že jo? Asi jo. Hudbu složil Karel Svoboda. Hudbu a text? A text složil Petr Šiška. No. A jak jste na to přišli, že prostě to takhle... Tak ta píseň vznikla spontánně, protože Karel chtěl věnovat píseň prostě Vendule z jeho Svobodový tehdejší manželce. To tady byla před tebou, koukej. No, vidíš, no. Luka. A taky chtěl udělat radost, tak to vzniklo tak spontánně, akorát prostě Karel jako nebyl velký zpěvák. Jako. Mm. A ještě navíc to o sobě věděl, takže byl soudnej. A prostě já jsem s ním tenkrát v těch 90. jako hodně spolupracoval, dělali jsme různý demosnímky a když potřeboval něco naspívat nebo sbory, tak jsem tam přijel a pracovali jsme, takže jsme měli takovýhle jako příjemný vztah. A ten pracovní vztah jako přešel do takového, že jsme se fakt bavili o soukromí, o životě. Takový táta, já jsem měl tátu daleko, takže to byl takový můj pro mě fakt táta. No a když jsem se na něco zeptal, tak byl ochotný mi odpovědět. A to je taky, to je člověk, jako je třeba si toho vážit, těhle věcí. Takže mi zavolal, když udělal tady tu písničku, jestli bych to nenaspíval. A já jsem se optal, hele, neblázně, tak je to tvůj dárek. Tak to prostě dej, že to máš zaspívat, přece nikdo nebude řešit, že to zpíváš nějak špatně, ale jde o to, že to je tvoje, je to od srdce. Tak to tý manželce dej, řekni to, ještě tě lásko mám. Jako. Ne, teď je to tvoje zpověď. No, přesto ne, že to jako musím zaspívat, že to musí mít fazonu, on byl takový jako perfekcionalista profí. No. Tak jsem přijel, naspíval jsem to a... A tak dobře to, udělal. To a, tak byla, to, a tak to zůstalo, jo, stalo byla se. Karlova dobrá volba. Asi jo, no určitě. Ta píseň ne, že by to byl jako hned hit, jo. Ale postupně se to nějak rozšířilo, najednou to potom začali hrát nějak rádia. Tak kolik je to let? To je... 17 let, 18 let. To už je 17 let. Ne, 2004 nějak prostě, no. Tak 16. Tak hraje se na svatbách, viď? No, ale fakt to i teda tak na spontánně. No, i tak, no. Zpíváš ji všude na svých koncertech pořád? Zpívám, je to taková, to musíš, stálice, dávám to jako přídavek, jako bonus, ale furt si to jako užívám někdo. Někdo prostě jako z kolegů, když zpívá nějaký svůj hit, řekne, hele, tyhle, už zpívám tisícka, už mě to jako nebaví. Já to s tímhletím nemám, no, protože to fakt já mám spojený s tímhletím, vždycky si na to vzpomenu. Je to vlastně věc, která mi jako obrovsky pomohla v úvozovkách v té kariéře. A co vidíš v těch očích, když vidíš takhle to publikum a máš nějaký koncert a pak na závěr třeba řekneš, a teď vám dám tu, kterou vyčekám. To je obyčejná voda pro mě. To je obyčejná voda, no. Fuj, thanks. Co si... Já jsem ti chtěla dát rum, a ty si ho nechtěl. Ne, dobrý, já ne. Rum jsem ne. Chceš nějakou jinou vodu? Ne, dobrý je to. Ty bys si radši bublinkovou? Fuj, jo. Dobrý. Ty máš Petr Kolář pije bublinkovou. Ty máš studený ruce úplně. Ale upřímný srdce. Ale že jo, to, vy. To víš, že jo, upřímný srdce. No tak si vypij pořádně. Ty máš teplý ruce, to budeš teda velká potvora. Ne, to já už tady sedím dlouho, jak na mě svítějí ty reflektory, co tady vařím. Ty jsi přišel ze zemi, vidíš to? Zavřej mě, prosím. No tak dobře, tak počkej. Jenom takhle. Tak, super. Já tě zřím, já to nasaju, jo. Ty to nasaj. Mám nějakou energii? Máš? Jakou? Teplou teďka, to je dobrý. Ne, pozitivní. Pozitivní, mám pozitivní energii. Rozvibrovala jsem Petra Koláře. Electric man. Ano, to jsou vibrace. To jsou vibrace. No, co, když jsme počkej, my jsme teďka odbočili. Vidíme teďko to publikum. Jo, vidíme publikum. Tady co tam vidím, jako v očích? No, v těch očích, těch faninek. Tak jako, možná tě překvapím, ale nikdo není naštvaný. Jako. Že jo? No, je to o tom, že ta věc je velmi přímá, že jo? Aha. A... Člověk si to uvědomí časem, že jo? Když je člověk mladý a tak jako blbne, tak má pocit, že má všeho dost a na všechno hodně času a všechno si to tak jako užívá plnými doušky a jako nepřikládáš něčemu jako zásadně velkou váhu. A pak postupem času ti dojde, že prostě si třeba měl někomu říct něco, co si třeba neřekl. Víš, a takový jako... Tak ta sebereflexe je dobrá, i když to prostě přijde časem někdy pozdě. Takže vidíš, že prostě těm holkám třeba je jako líto, že třeba jim jako doma neříkají, jako, že si tě miluju nebo mám tě rád. Já neříkám prostě třikrát za den, ale občas to jako je dobrý. No, občas říct, doma no. Zaspíváš.
No tak víš, co občas tak je to dobrý že... říct, no já jsem teďka jako chytrej, ale jsi ve vztahu. Jsem ve vztahu, mám přítelkyni. Máš přítelkyni. No. A zaspíváš ji třeba někdy doma jako tak? Já ji nespívám, ona to... To nemůže už ani slyšet. Ona to už nemůže ani slyšet, ale prostě tyhle ty věci jako si říkáme a samozřejmě, když dělám něco nového, tak to pouštím a pouštím to i mámě. Co muzikály? Já vím, že ty převážně teďko účinkuješ, nebo hodně účinkuješ v muzikálech. Už teď moc ne, ale... Jak to? Ale dřív tak dřív dobře, hodně. Tak koronavirus trošku to zastavil. Ne, tak jsem to nemyslel. Já jak prostě, to myslíš? No ne, no tak prostě v tom období 2000-2010 třeba to... Bylo víc. Toho bylo víc, v 90. toho taky bylo víc. Hmm. Tak já jsem první muzikál začal hrát v roce 94. A který to byl? A to byl muzikál Drákula. Drákula. Hmm. Takže to už je taky pár let. No a to byl takový boom, že přišlo to po revoluci, taky to dlouho nebylo. Jediný muzikály, který se hrály, tak to bylo Hudební divadlo v Karlíně. Hmm. Tak to byly spíš takové operetky, nebylo to muzikál v pravém slova smyslu. A baví tě muzikály? Mě to baví, no. Já jsem prostě měl jsem štěstí na ty producenty, na lidi kolem toho, že jsem se nezúčastnil nějakého takového průšvihu, kde by mě to jako mrzelo. Vždycky jsem potkal nový lidi, prostě naučil jsem se něco hodně. Hmm. Takový to bylo zajímavý celý, rád jsem tam chodil, že jsem je rád potkával, rád jsem je poslouchal, rád jsem je vnímal. I všetně, když sedíte a ty kolegové, který prostě byli třeba slavnější a jsem je jako vnímal, tak teď sedíte vedle nich, tak je taky jako... Já mám tu pokoru, jako... Je to z tebe hrozně cítit. Teď jsem zrovna chtěla říct, že jsi strašně pokornej. Jestli to není špatně, Jestli to není špatně, to... Ale kvůli tomu jsem tam chodil, nejenom třeba kvůli tomu dílu a to taky, ale prostě... To celé to spojení prostě, jo. Prostě tě to bavilo, jenom, že si odspíváš tu svoji roli, vnímat, ale že vnímáš součástí toho kolektivu a všechno. Tak. A bylo to super. Poslední, teďko v čem účinkuješ, je Katmidlář? Jo, teďka poslední, no, co mělo obnovenou premiéru v divadle Broadway, tak je Katmidlář, který měl premiéru v roce 2010, takže po 10 letech obnovená premiéra. Ale... Víceméně jsme se tam sešli skoro všichni, co tam byl v původní premiéře, jako v tom uvádění byli. Ale už taky přichází nová generace, prostě jsou mladí, šikovní, teďka na konzervatořích mají prostě školy přímo jako muzikálové obory. Já když jsem v 93. nebo 2. chodil, že jo, Klíděnopový na státní konzervatoř a vůbec tam nikdo o muzikále nemluvil, jako my jsme... Zpívali u piana Beatles a prostě bylo to super a věnovali jsme se harmonii, intonaci prostě a tohle to vzniklo. Tak to jste větší odborníci. No ne, no já nevím, jako ono to prostě bylo v té době a teďka ty lidi přijdou ze školy, teď mají pocit, že vystudovali muzikálový obor, no tak co budeš dělat? Budeš dělat muzikál. Hmm. Teď zjistí, že tam je docela tlačenice a teď my ještě jim tam zabíráme místo, my co nic neumíme, že? No ale je to tak, oni to tak berou, prostě my to nemáme, ne, že jo. Tak počkej, oni k vám musí zhlížet, ne? Já nevím. Já mám pocit, že tolik úplně ne, ale tak se najdou se výjimky. Sám zhlížejte, protože to je krásný, hned až skončíme tohle video, tak si musíte pustit ještě Žitě lásko. Já to nevyžaduju, já jenom říkám, jaká já je situace. No, jaká je situace, že to tak je. No a teď prostě tak přichází a některý jsou šikovní, že jo, to je z mýho pohledu. Některý jsou šikovní, některý jsou ne, prostě se mi to nelíbí. Mm-hmm. Ale všichni chtějí rád, jo, takže to tak je. Tak jsem rád, že jako ještě tam jsem a je tam stará garda, že se tam potkáváme prostě s kolegama, s kterýma se známe už třeba v těch 25-30 let. Co připravuješ novýho? No tak já už říkám rok a půl, že udělám novou desku. Ne vinilu. A ono... No nejdřív jsem říkal dřevěnou. Ano, jo. Jsi ale... šel do truhlářiny teď. No jasně, já mám rád dřevo, podívej se, jak se s tím mazne. Hlavně mi nerozmaž, prostě... prosím tě, ty podpisy, jo? Ne, tohle se nedá rozmazat, že to je kvalitní krucifix, jako, který... A dřevo saje, ano, takže ono to nasaje. Ano, spocený ruce už trošku. Ono to nasaje a ty to nemůžeš rozmazat, rozumíš? Ano, takže to je kvalita. Fakt? No. Takže slibuju vlastně, možná skoro už 2 roky slibuju, že udělám novou desku. A vždycky do toho něco vlezlo. Mm-hmm. A ta deska se pracovním názvem měla jmenovat Padede. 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 Padede? Padede, jo, to je jako Padede. A co to je? No, Padede je jinak jako, myslím, že párovej tanec, jako v tom tanečním slengu, ale já jsem to myslel tak, že jako 50 věk, jako Padede. 50 Padede. Jako Padede, víš co?
50 dne. A kdy ti bude 50? Mně už bylo právě 50 a už je to... To není možný. No, přátelé, to není, no, no, to vůbec není. Na to, že když chodíš na Petra Klinik, tak vypadáš furt... Přesně, teď jsem to chtěl říct, no. Kdybychom navázali tu spolupráci. Přesně. Víš, jak to mohlo být? Jako, tak můžeš říkat, už mi bylo 30. Mohl přijít tady 20-letý kluk a říkat, tyhle, to bude 53, to není možný. A takže, takže to tak je. No a já už prostě to říkám, že to dodělám. No, no. A teď jsem to chtěl letos dodělat. A podívej se, zase tyhle ty prostě věci se dějou. No tak to bude teďko, no další rok. Tak to bude další, no. Takže to jako když jsi se ptala, tak co ale chystám, prosím, promiň, ale tak covid ti musel dát přece hromadu času na to. Já vím, tady nejde o ten čas, prostě já ty písničky skoro mám jako no. připravený. A budou tam oplodňováky? Nahlákej nás? No budou, no. Taky, no. Budou. Takže padede si budeme muset všichni koupit. No, padede. No tak to by bylo super. No, no tak my si ho všichni koupíme. Ale to, uvidíme, jak to dopadne. Nosíš trenky nebo slipy? To je taková docela jako otázka na tělo. Opravdu? No. A to musím říct. Byla bych no tak buď to můžeš ukázat nebo říct. No ukázat to ne. Já nosím slipy, no. Tak to ti neudělám radost. Hmm. Protože já jsem ti chtěla dát jako dárek ode mě trenky. Podívej se na tak ně. Tak to je hezký, no. Ale mám to rozbavit? Oni se dají nosit jako rouška, když je dáš takhle okolo. Já jsem to viděl úplně s jiným prádlem. Někde na sítích, jo. Můžu to tak vyndat? Určitě vyndej. Tak doufám, že třeba aspoň jako ti k něčemu budou. No počkej, to je tady přímo, tak to je tvůj merčís. No, to je můj merčís. Takže já tě prostě budu to je spíš čís nosit, než jako čís no, než mer. Přímo tam, jako kde? Kam moc nikdo nemůže. Chodí vítr spát, jo. Tam, kam chodí vítr spát. Takže... A to je dobrý název nový písničky. Ne, to je dobrý merčís na trenky. To se začínám červená. Já nic za to nechci. Tohle to se platí zlatem. Takže jako, přátelé, takže mým hostem byl Petr Kolář. Pokud se vám náš rozhovor líbil, tak lajkujte, sdílejte a co ještě. A to už je konec, když jsme ještě nic neřekli. Jsme ještě vůbec nic neřekli, takže my budeme určitě ještě druhý díl. Takže příště. Děkuju. Já děkuju. Seš trémista? Jsem. Já jsem velký trémista. Já jsem si myslela, víš co, mě se hrozně líbí ta tvoje písnička, ale já jsem si říkala, že už je tak oposlouchaná, že já ji vlastně vůbec jako... A kterou máš na mysli? No to ještě, že tě lásko mám. Jo, takhle. Hmm. Tak to znám, a ty bys to chtěla jako slyšet, nebo... Že bys třeba kousíček, kdyby si zanotoval, ne kvůli mě, že jo, ale tady kvůli našim divákům. Tak kvůli tobě to neudělám, ale kvůli divákům. Dobře, kvůli divákům, jo. Tak zanotuji. Ještě, že tě lásko mám, s tebou mířím k výšinám. Ještě, že tě lásko mám, na mou duši přísahám. Máš chuť stejnou, zůstaň se mnou. To je krásný. Sledujete Petra Show. Tento pořad vám přináší Petra Klinik.